Dobrý den, a jsem tu zas. Přinášíme vám další díl našeho seriálu Čajový mistr uvádí. Dnes bychom se podívali trošku blíže na extras, to znamená na to, co se vám povaluje na dně kelímku. Ať už jsou to praskající kuličky, nebo fermentovaná kokosová voda, anebo náš základní stavební kámen, a tím je tapioka. Tady vidíte tapioku v syrovém stavu a tady vidíte tapioku již uvařenou, tu, kterou znáte z vašeho oblíbeného nápoje. Tapioka není nic jiného než škrob z kořené manioku, karamel a třtinový cukr. Pakliže ji dobře uvaříte, svou konzistencí vám může připomínat gumového medvídka a je lehce nasládlá. Tapioka jako taková obnáší nějaký proces přípravy a nějaký postup. My dbáme na to, aby jsme měli tapioku vždy čerstvou, proto se vám někdy může stát, že bohužel nějaký časový úsek není dostupná. Další extras, která přidáváme do našich originálních londýnských čajů, jsou praskající kuličky anebo fermentovaná kokosová voda. Obě tyto přísady se vyrábějí cestou tzv. Molekulární gastronomie, kdy například u kuliček je obalem mořská řasa a u želé je to proces fermentace, což je vlastně přeměna kokosové vody v želé. U všech našich surovin, ať je to tapioka, želé nebo praskající kulička, jsou použity přírodní suroviny. A když spojíte všechny tyto kvalitní suroviny dohromady, vznikne vám londýnské bubble tea. Bubbleology, originále na hradíči.